Zdravím všechny, tady opět Jarda, já vás vítám na kanále Jarindela Top 5 a my si dneska ukážeme top 15 fotek vyfocených ve správný moment. Jenom vám řeknu takový menší fakt na začátek, a to sice, věděli jste, že každou sekundu se na zemi vyfotí 28 000 fotek? Pokud dáte 1000 lajků na dnešní video, tak pro vás udělám další díl této naší společné série. Pokud mě ještě neodebíráte, tak určitě tak učiňte, protože můj kanál vám má rozhodně co nabídnout. Jestli znáte někoho, koho by mohlo zajímat dnešní video, tak mu o něm nezapomeňte říct. Budu zdržovat a začínáme. Tak jo, tohle byly ty nejlepší fotky vyfocené ve správný moment. Pokud se vám video líbilo, dejte like, pokud jste nový, odběr bude správná volba. Pokud mi chcete hodně pomoct do budoucna, nezapomeňte o mě říct svým kamarádům. Já se s vámi loučím a zatím čus.